No jo. Jo, ještě nedojet. Někde jsem si nevzal brýle. Nevidíme ty jejich soutěže. Sakra, to je. I keep hearing you're concerned about my happiness, but all that thought you're giving me is conscience. Pozor, ta nabídka platí pouze ze dne. Kás to zmizelo. Veselá trojka. Už je mám zas o rok víc. No jo, krásný jarní den, pátek, parádní. Čau, na ryby. Ještě bych mohl zavolat minutu. No zas. Halo? Tady Impulzový? Nazdar, Impulzovi, tady Luboš. Ale Lubo, kurva noha, to víš, stará mě přihlásila do té soutěže. Halo, tady Impulzovi. No a tak musím zdravit takhle, jinak bychom nevyhráli. Co potřebuješ? Tak se vykašli na starou a přijeď k nádrži. Hele, máš na to 5 minut, jo? Za 5 minut u nádrže. No víš, já zrovna teďka nemůžu. Ještě mi přišel důchod, ale nemám benál. No, pak ještě mi tam chybí, víš co. No, mám to zaseklý. Prostě to nějak nejde, no. Ale mně je jasný, že chrníš a nechce se ti vytahovat Simpson. Vidím do tebe jak do výkladní skříně. No, tak já to tady jenom dodělám. No, ale za půl hodky bych mohl být u tebe. No jasný, hele, já ti rozumím. Hele, tak za 5 minut tady, jo? Budu čekat. Zatím. Tak zatím. Čau, s pánem Bohem. Herdek. Jela z práce, už jsem se těšil tady na basičku od starý, co mi koupila. To je strašný jelen. Určitě kouká na šlágr. Nenapadne jak 3patrový barák v zatáčce. Drž se, dobrý. Please don't give a thought to me, I'm really doing fine. You can always find me here at having quite a time. Counting flowers on the wall, that don't bother me at all. Je, nazdar, Lubo, jak málo vody, ne? Přesně jak hodinky, co? No jo. Plesk, ať ty ryby berou dnes. Jo, bomba. Jdem na ně. Tady mám udícu. Herdek. Jo. Zaprášená. Je tam kapr. Pane jo, ten skáče pěkně. Přines podběrák.
Už ho tady mám připravený. Ať toho lišáka vytáhneme ven. No, to bude mi stará radost. Když tohohle asi ne, ten ještě nemá. Hrdek filek. Jo, bere ti zrovna. To propách. Ty jsi to celý propás. No nevadí, rybu máme. Tak mi ji podeber. Berou jak šílený. No jo, a to jsme tady chvilku. Sice žádná estráda, ale... Hlídej si splávek, ať ti to uličnici nese. Je, ten je nějaký živoučkej. Tak mu vem háček. Já nevím, pustíme to. Vidíš, tady toho asi půst. Ale počkej, to Oni opět ještě se tam... vemou. Jo, opla, upaluj. Chlape. No, co tamhle? Něco ti tam bralo. Něco se tam hejbe, ale nevím. Když tak mě Uvidíme. to vem, já na ty ryby stejně jezdím jenom kvůli té pohodě. No jo. A co vůbec je pěkně otepláky? No jo, to je To pak je paráda. nejlepší. No a co vůbec porybnej? Nevíš o něm něco? Viděl jsem, jak ze Starou jel někam na autobus. Jo? Že by jeli do Penáče, do Vrchlaví? Je to možný, včera jsem tam byla, mají tam bráníka za 6 korun. Jo? No tak to se jen tak nevidí. To ne. To k tomu měl asi pádnej důvod. To asi jo. Asi si jel koupit na nějakou, nemá teďka ani narozeniny? Bych No, se ani to nevím. nedivil. No jo, hodíme jim to až do kuchyně. Nebo do obejváku. No jo. No jo, už se chytnul. Je, mým kote. Byli tam dvě najednou. Budem chytat už asi jenom na jeden. Jo. Tak jo. Děkuju. Posluš si. G10. Nejlepší pivo. Až po braní. Na. Jo. Neřídíš náhodou? Já vím, že alkohol zavolat nepatří, ale proto jsem přijel na motorce přece. Jo, jo. Ženu mám velmi zlou, nemá ráda vášenou, nemá ráda mé houslí vrzání. Je tam další lišák. To je zas nějaký malý pískle, ale. No jo. Nějaký malý lišák. Hele, lí, nový druh, tak mi ho podeber. Sotva housle vemu v dlaň, stane rázem se z ní saň, hnedka důbka marně zbytu vyhání. Poslední dobou se tady schází taková banda jurhelů. Mám nápad. Nahlásím to na obec. Ta s tím něco udělá. O, to je lišák. Ty jo, to je nějaký kabrňák. No, berou pěkně. Je velký. Ten už možná na smažení bude. No.
Malinký. Taky se počítá. I ten bude dobrý. Ale sice je to samá kost, ale do salátu bude eňoňuňo. Přesně. A jesteš lišáku. Tak. Tak. Herdek. Šup tam s ním. Dobrý. Tak je tam. Je tam. Dobrý, dobrý. Dobrý. No to jsou parchanti. To je zase Milda s Lubou. Tak dneska nic moc, 5 kousků. Jde na sále pod farou, aby si koupili povolenku. To já ani nenapadne. Já jim to spočítám. Bejvalo to lepší. Nazdar, pánové! Porybnej, Safra. Ukažte mi povolenky. Herdek, to jsem se tě lek. No víš, jsme jaksi nechali doma, zapomněli. Jsme šli zrovna kolem té tvý palírny, která není asi zrovna moc legální. No Víče? No, zapomenout si povolenku doma. To se stává, já si taky někdy zapomenu. A odpouštět je lidský. Takže se domluvíme, zatím. Pro tentokrát za nic. Ale peny mají bráníka za 6 korun. Jaký pochytání. Chuligáni. Počkejte, příště. Mou nemá ráda mou.